Ahoj, dneska tady máme po delší době zase vlog a akorát letím do Kyjevu. Trošku nestíhám, takže to natáčím celý za cesty. A dneska to bude trochu speciální, protože, jak asi víte, tak Kia je sponzorem Evropské ligy. To znamená, že bude to zase spojení s fotbalem, tak jak víte, jako vždycky. Každopádně řeknu vám víc, až se tam dostanu, protože nechci tam přijít pozdě a mám tam být asi za půl hodiny. Takže tak, a až budu v autě, tak vám řeknu všechno info, co se dneska bude dít. Ahoj zlato, zrovna připravuju snídaní, jdeme si? Super, super. Jo? Jsi dneska na mě nějaká hodná, že jsi mi přinesla i tak snídaní. V tom něco bude? Ne, já jsem vždycky hodná. Já jsem vždycky hodná na tebe. Uh-huh. A proč myslíš? Jenom se ptám, já se jenom ptám. To neznamená, že si něco musím myslet, jenom se ptám. Je teda Valentín, abychom to neprodlužovali, bych ti to nomé řekl, protože víš, jak by trvalo moc dlouho, než bychom se tady zhodli. Dobře. A já jsem si pro tebe něco překvapil. Připravil. Takhle, já jsem si pro tebe něco připravil, abych tě překvapil. To znamená, že jsem tě jakoby přikvapil. Mhm. A jo? Jo, a co to je? Víš, co to bude? Já pro to dojdu, jo? To jsem zvědavá. No, hele, protože jsi správně trefila, že je dneska čtvrtek, tak samozřejmě, co je za den? Evropská liga, že jo? Takže... Evropská liga? Aha. Půjdu na fotbal. A to je jako dárek pro mě? No, jako... Jak se to vezme? Jako na jednu stranu můžeš to jako takhle... Nebo já to takhle třeba beru, že je to dárek i pro tebe. Protože potřebujeme každý jako čas pro sebe taky, že jo? Takže já si jdu asi ještě skočit na oběd. A pak půjdu asi rovnou za klukama. Půjdeme si někam sednout a večer jdem teda na zápas, takže přijdu večer, no, nějak tak, nevím, okolo 11. půl 12. asi. To je v pohodě, ne, ještě? Jo, to je úplně v pohodě, já myslím, že to je jako v pohodě. Jo? Mm-hmm, tak jo, to jo. Jsem rád, že ti to nevadí. Nevadí. Tak pa. Tak pa. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand. Ahoj, tak teďka máme tady chvilku klidu, to znamená, už jsme před stadionem Slavie, ale ještě se pojedeme znova projet. Každopádně, co vám chci říct důležitýho, tak dneska jdeme na zápas Slavie v Evropské lize, první a hodně důležitá věc. Jsme tady od Kyjevu, takže jednak děkujeme Kyjevu za to, že vlastně mě sem dostali a zároveň díky tomu vás budu moct vzít někam, kam bych se normálně nedostal. To znamená, jednak vám ukážu, jak vypadá VIPko ve Slavii, ale zároveň, co je podstatnější, tak vás vemu přímo ke stadionu, přímo do Útrop. A konkrétně půjdeme... Sakra, jezdí nám tady auto, ale to nevadí, chceme to udělat autenticky. Takže možná trošku horší zvuk teďka. Každopádně, vemu vás až k hřišti, protože Rafael ponese ten míč přímo na závaz. To znamená, jak budou hráči nastupovat, tak on ponese míč, já tam budu s ním a ukážu vám takhle víc věcí, respektive jak se můžete dostat do zákulisí. A poslední věc, dvou z vás na mém Instagramu dám lístek, který vyhráli soutěž. Tady okolo nás je to trochu rušný, trochu se tady hádej, kde má kdo zastavit, ale to je v pohodě. Takže asi víte všechno důležitý a teď už můžeme jít na to. Ale jedna věc, čeho byste si určitě všimli, nebo proč se budete dívat, proč jsem si měnil oblečení, tak dneska mi přišla mikina od Pilsího, takže ještě během cesty jsem si v autě vyměnil, takže Pilsí merch podporujeme, nejlepšího repera.
Asi si říkáte, jak se Rafael k něčemu podobnému dostal. Tak je to díky tomu, že chodí každou neděli na tréninky League 5 Academy a z těchto lidí jsme vybírali jednoho hráče. Je to mezinárodní akademie, kde se mluví primárně anglicky, jsou tam děcka ze všech koutů světa. Mimochodem, když jste se mě ptali, na jakém fotbalovém kempu budu v létě, tak tohle je jeden z nich. Je to League 5 Academy a odkaz máte v popisku pod videem. Tak jdeme se teďka podívat na tím nejdůležitějším člověkem, který tady dneska bude, protože Rafael ponese míč na ten zápas, takže máme pro něj i pro jeho taťku lístky a jdeme se podívat, jak žijou Francouzi v Čechách. Pojď, ještě plácneš? Rafael, jo? A jo. Odkud seš? Francie? Jo. Jo. A jak jsi se naučil česky tady, nebo jak dlouho už jsi v Česku? No, jsem byl, když jsem byl malý, jsem byl do školky česky. Aha, do české školky. Jo. Če, nebo kdo je tvůj nejoblíbenější hráč? Ronaldo. Ronaldo, jo. Takže teďka fandíš Juventusu? Jo. Juventusu, jo. Hraješ i nějaký jiný sport? Nebo máš rád nějaký jiný sport? Víš, jako nejenom hraju rugby a rugby, jo? Basket. Basket, jo. Nemám se tě bát, když hraješ rugby? Ne? No a co jsi dneska dělal? Nebo jak jsi těšil, jakoby, když jsi vstal ráno? Tak jsi se těšil jakoby, na ten večer? Jo. Jo. A co jsi dělal? Co jsi mi říkal, že jsi dělal přes den? No, jsem hrál fotbal do školy, jsem pracoval a jsem hrál s kamarády. Tak jdem na to? Jo. Super. Jo, a víš, co ještě máme? Máme lístky pro tebe? Jeden? Děkuji. A jeden máme pro tvýho taťku, tak odneseš mu ho? Jo. Jo. A Rafael? Jo. Byl jsi už na nějakém takhle fotbalovém zápase? Ne. Ještě ne, jo, takže je to tvůj první zápas? Jo. Už jsi takhle někdy nesl míč, nebo taky ne ještě? Ne. Taky ne, jo. No tak vidíš, tak to budeš mít zajímavou zkušenost. Jak se jmenuješ? Lukáš. A můžeš nám říct, že vyhrál jsi soutěž na Instagramu, tak jestli mi můžeš říct vlastně, koho jsi vybral, protože jsem řekl, někdo označí svýho kamaráda. Já jsem vybral svýho dědu, protože na Slavii byl jenom jednou a to bylo před kolik. Já jsem napsal před 20 lety, aha, ale nebyl jsem si 100% jistý. 40. Jsi na starém stadion. Jsi na starém stadion. A vlastně tam bylo ještě psaný, že tě bral děda na trénink, nebo jo, něco takového. Jo, můj první trénink mě přivez. Aha, takže tě vlastně přivez fotbal. No. To je super. Takže moc hezký příběh, protože většinou to všichni označovali kamarády, takže se mi to moc líbilo. Takže tady máte ode mě každý jeden lístek. Děkuji moc. A se stala a doplňuji, že to dneska už je tak. Já taky doufám. Můžu se jen s tebou vyfotit. Jasně. Počkej, máš tam svět? Jo. Which position? Defender, yes.
Hele, tak co, jaký to bylo? Dobrý. Líbilo se ti to? Jo, hodně. Jo. Bylo to dobrý zážitek. Co nejméně ti zima? Trošku zima. Jo. A dobrý? Jo. Krásně. Rafael, dobrý? Nejspokojnější tady, ty. Výsledek tedy 0-0. Ladies and gentlemen, the match Slavia Prague against HRC is over. Zápas máme za sebou, skončilo to teda 0-0, proto jsem ani nic nenatáčel při zápase, protože jsem čekal, že se prostě něco stane, abych natočil aspoň gol nebo nějakou reakci. Každopádně zápas na to, že to bylo 0-0, tak celkem fajn, měli jsme skvělý místa, takže jsem si to užil, myslím, že i Rafael byl spokojený. Nakonec druhý poločas už byl víc a víc po jídle samozřejmě. A 0-0, nejvíc se mi líbil asi Souček ze Slavie, který podle mě odehrál jako dobrý zápas. A z těch kreativních hráčů to nebylo zase tak dobrý, každopádně 0-0, mají šanci ještě v druhém zápase a doufám, že postoupí, protože český týmy by měly jít dál. Takže asi takhle všechno, jestli chcete nějaký další takovýhle videa z Evropské ligy, tak tam dejte like a napište do komentáře něco hezkýho, ať mám radost. A asi tak všechno, myslím, že ještě tímhle to video končit nebude a ještě vemu Rafaela. Rafael! Co ty, jak se ti líbil zápas? Fandil jsi, veď? Jo. Fandil, jo? A dobrý. A jak se ti líbil zápas? Dobrý. A Slavia nevyhrála, to je škoda, veď? Jo. No, je to škoda. Ale fandil jsi pěkně, mám tě natočený. Jo. Ale tak je to všechno, loučíme se s váma oba. Řekneš ahoj. Ahoj. Ahoj, taky ahoj. Jak jste si asi všimli, tak kromě toho, že ve čtvrtek se hrál zápas Slavie v Evropské lize, tak byl ještě Valentín. Sice s nikým nechodím, ale na začátku videa jsem si s kámošky udělal srandu, že ji někam na Valentín vezmu, ale nakonec jsem šel prostě na fotbal. Jo, prostě taky ty klasické moje vtípky, kdy si dělám z každého srandu, ale na druhou stranu nechcete nikomu dělat zle, nechcete prostě, jo, aby byl někdo smutný nebo tak. Takže jsem ji nakonec vzal na večeři a udělal jí aspoň takhle radost a nějaký prostě pozitivní zážitek na ten den, který třeba některý lidi vnímají jako důležitý. Zároveň bych chtěl poděkovat restauraci Hrádeček, která je kousek od Černého mostu, že nás nejenom v restauraci nechali po zavírací době, jo, protože zápas končil v 9 a než jsme tam dorazili, bylo prostě třeba 10:30 a zároveň i takhle večer pozdě nám udělali tříchodový menu, nechali nás tam fakt díl, takže děkujeme. Odkaz na jejich Facebook a přímo adresu tuhle restaurace dostanete v popisku pod videem, takže tam mrkněte a někdy tam zajděte. Tak, máme před sebou závěr, je už další den ráno a já jsem to chtěl jenom celý zhrnout, abych to neukončil jen tak, takže děkuju primárně Kije a League 5 Academy, že mě dostali prakticky na tu Evropskou ligu, že jsem se mohl podívat někam jinam a vy mi dejte vědět do komentářů, jestli se vám něco podobného líbilo a případně, jestli byste chtěli třeba něco víc, jo, abych třeba mohl být i během zápasu blíž hřišti, třeba někde za brankou nebo něco takového. Takže dejte mi to vědět do komentářů a určitě hoďte like, jestli se vám tohle video líbí. No a to je asi všechno, já můžu jenom říct, že další vlog, který bude, tak letím do Barcelony na fotbal. A zároveň, kromě té Barcelony, by měla ještě být jedna challenge Messi versus Ronaldo, tak uvidíme, jak to budeme stíhat. Každopádně pro dnešek je to všechno, nezapomeňte na like, odběr se zvonečkem, ať vám neutečou žádný videa, protože se zase chystám dávat i na tenhle účet,
jednou za dva týdny, někdy jednou za týden, uvidíme, jak se to bude stíhat. Každopádně ty si zvoneček, aby vám to neuteče a vidíme se zase příště. Tak se mějte přes tak, jak chcete a zatím.